Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tu máme unboxing Fitness 007 a z Jim Beamu. Řekla jsem si, že bych vám mohla ukázat, co jsem si objednala. Hodně dlouho tady nebylo takovýhle video. Rovnou bych vám dala nějaký tipy, na co je co dobrý a tak v rychlosti. Nebudem to dál prodlužovat a jdeme na to. Začneme Fitness 007. Tady mám pár věciček, tak se na to vrhneme. Mám tu ten protein. Je to konkrétně z Cytec Nutrition, jestli to čtu dobře. Je to příchuť vanilka a lesní ovoce, lesní plody, takže ten protein. Já jsem ho měla v 2,5 kilovém balení předtím, příchuť jahoda, a měla jsem ho fakt hodně dlouho mi vydržel. Teď jsem vzala 920 gramů, takže si myslím, že mi to taky nějakou dobu vydrží. A uvidíme, jaká bude ta příchuť. Ideální na šejky s banánem, prostě top. Dále tu mám, to jsem ukazovala už v minulém videu, hořkou čokoládu od Lifelike. Jsou to takový pecičky, ideální do kaše a fakt jako super chuť. Dále tu mám ten topping, je to topping bez cukru. Je to příchuť nougat, ještě jsem ho teda nikdy neměla, takže jsem na něj zvědavá. Je to opět od značky Lifelike a je to 250 gramů. Tak kecám. Je to jenom bez cukru, ale je to kalorický. Já vím, že vždycky ty toppingy bejvají bezkalorický, ale ten má 593 kalorií na 100 gramů. Je to fakt z oříšku. Složení lískový ořechy, sladidlo, xylitol, kakao, mandlový olej, sůl. Takže to je fakt poctivý z ořechů, takže jsem na to zvědavá. Já to rovnou možná ochutnám. Není to špatný, jsou tam cítit ty sladidla a myslím si, že na palačinky to bude úplně topový. Dále tu mám od značky Lifelike opět mandlové máslo, oříškový. Není to crunchy, ale je to smooth, to rozmixovaný do kaší top nebo do palačinek. Takže jako první tu mám Jim Beam mikinu, to konkrétně tahle černá. Fuj, to smrdí. Pardon, ale fakt to, fuj, takový ten hnusný smrad, to já nenávidím. Tak jsem se vybrat asi nebudu, ale je to konkrétně takováhle mikina. Je to velikost M, brala jsem si radši větší, protože poslední dobou mě vadí úzké věci. Takže radši větší. Dále tu máme tričko a kecám, je to mikina. Je to tato běžecká mikina. Já mám zelenou už doma. A musím říct, že to je nejlepší mikina, co jsem si mohla koupit fakt na běhání. Má takhle kapucku. Je takováhle úzká. Je prostě ze štihluje, má to kapsičky, takže tady si můžete dát třeba kapesník nebo cokoliv. Má to takový poloviční zip. Prostě super mikina, má to tady takovýhle ty rukávy na ty prsty, takže to je úplně super. Když je třeba chladnějš, tak vám to hřeje ty ruce a fakt je to pohodlný. Když je mi vedro, vždycky jak to rozepnu, to je asi 700 něco korun. Ale tu mám, když jsme u toho oblečení, ponožky. Objednala jsem si ponožky na cvičení, protože je to dneska takovej trendy. Je to stylový, že si vezmete legíny a na to si vezmete ty dlouhé ponožky. Jsem si řekla, že to mohlo být pěkný. 3 páry ponožek. Takže tak. Dále tu máme chia semínka. Vzala jsem si půl kila, je toho dost. Teď to hodně jedeme v kaších, nebo si to dávám i do mysli, takže chia semínka, fakt super věc. Doplnění vlákniny, bílkovin a zdravých tuků, je to super, takže půl kila chia semínek. Já upřímně o tom ani nevím, že jsem si objednávala kraťasy, jo? To myslela, že jsem je dávala pryč z košíku, jo? Tak takhle to vypadá, ty kraťasy. Takovýhle materiál. A fakt jako pohodlný, řekla bych, že na běhání to bude super. Dále tu mám tričko, Jim Beam, pak ještě potítko, tady nějaký vzoreček BCAčka. Pak tu máme podprsenku. Na tu jsem taky úplně zapomněla, že ji tam mám, doufám, že mi bude, vypadá to nějak malé. Ale já brala jsem si M-ko, jo, vzala jsem si radši větší velikost. Dále jsem si tu vzala proteinový kukísky, vanilkový, tam měli v akci, tak jsem vzala 2 na zkoušku. Má to 20,3 gram bílkovin.
na sušenku, takže dobrý. Pak tu mám vitamin D3, je to 60 tabletek, mám to na 2 měsíce, protože mi tak do měsíce dojde, tak jsem si udělala jako zásobu, abych pak rychle neobjednávala, takže vitamin D3 a pak omega 3, to jsem si vzala 120, takže to mám na 4 měsíce, takže aspoň to nějakou dobu vydrží. Od Jim Beam mám nejradši ty omega 3. Pak tu mám poslední 3 věci a to BCAčka. Já teda teď moc nepiju tyhle z té plechovky, ale řekla jsem si, že si je koupím, protože se dělá už hezky, je lepší počasí. Doporučuji, když jste unavený nebo když potřebujete nějakou rychlou energii. Mně to třeba pomáhá osobně, jako hodně lidem to nepomáhá. Přece jenom tam jako není moc BCAček, jsou tam jenom ty 3 druhy, ale je to takový nakopávač za mě, takže je to super. Mám tady konkrétně příchuť jahodová limonáda. A pak tu mám marakuja mango. No a to je všechno, ale vyzkouším si tu podprdu. Takže já jsem si radši vzala o velikost větší, protože na Jim Beamu prostě berte vždycky o velikost víc, jelikož já jsem si koupila minulý měsíc, nebo předminulý podprsenku černou, krásnou, Esko a byla mi malá, takže když se za Mko, tak jsem si ji nechala, ale musela jsem ji prodat, takže. Takže podprsenka sedí krásně, ty kalhoty taky. Nestěžuju si, já říkám, mám široký záda, takže možná je to i tím. I když jako je záda teď necvičím, ale furt jsou prostě široký. No, takže podprsenka dobrý, ta Mková velikost je lepší než Esková rozhodně a kraťasy jsou taky dobrý. Řekla bych, že super čupr práce. Já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Byl to takový rychlý unboxing. Kdybyste chtěli podobný koncept, tak mi napište určitě do komentářů. Mějte se krásně a zatím pa!